Vydržte lidi, já si ještě pro pracovní kartičku. Tak, už jsem tady a já jsem objevila, spíš mi s tím pomohla jedna pracovnice, co pracuje v Pet Center. Honza se snažil tam mi pomáhat hledat, což je od něho hezké. Hledej šmudlo. No a našla jsem, tady mám tašku Pet Center, našla jsem výborný, je to něco na způsob konzervy, ale není to úplně konzerva, je to prostě maso v omáčce. Pro mého pejska jedno stálo 69 Kč, je to menší balení, protože jsem si řekla, že nejdřív to vyzkouším, jestli to vůbec můj pejsek bude chtít. A masíčko, kde není kuřecí vůbec. Jako první. Jako první tady máme Fresh Valerie, je to značka. A máme tady jako první jehněčí maso ve vlastní šťávě. A píšou tady přirozená strava bez obiloviny. 100% proteinu živočišného původu pro psy a kočky. Cože? To můžou jak psy, tak kočky, jo, to je hustý. A jsi jsem viděl kočičku. A viděl jsem kočičku. Takže první je jehněčí maso z omáčce. A to druhé, tak je hovězí maso ve vlastní omáčce. A já pejskovi dám asi jako první to hovězí. No a pak a u pokladny jsem dostala Pet Center sleva 20% na celý nákup, takže na další nákup mám potom slevu. Poukaz platí do 15.10., tak to mám co dělat, to musím, jestli to Rikouškovi bude chutnat, tak tam pak nakoupíme s tou slevou 20%. A koupíme ty větší, tam bylo jedno za 115, myslím tady to větší. 2023, pouze na prodejně Pet Center v OC Nový Smíchov. Poukazy lze použít jen jednorázově a nelze je sčítat dohromady. Nelze uplatnit na zlevněné akční zboží a dárkové poukázky. Ale já neumím číst. Já vím, na co to přesně použiju. Když tohleto, malé balení, to Fresh Valerie, bez toho, kde není kuřecí maso, bude mýmu psovi chutnat, tak koupím to větší balení dvakrát za těch 115 korun a využiju 20% tu slevu. Takže teďka se to spolu nadáme. Rikoušek má umytou. Aha, nemá to umytý. Já jsem to myčku vlastně ještě nezapla, protože tam má málo nádobí. Hele, vydržte. Já jenom uklidím nádobí do myčky z umyvadla. Nevadí, já půjčím pejskovi svoji misku. To je jako, že vůbec nevadí, víte co? To prostě vůbec nevadí. Tak dělej ty mumlon. A jinak lidi, stejně byste to v těch komentářích psali, tak vám to řeknu. Nemusíte se vůbec bát. Honza je v pořádku, aby jsme si promluvili, vyříkali jsme si to. Vzala jsem ho na kafe do obchoďáku a uznali jsme s Honzou, že hádat se na ulici, hádat se na baráku, veřejně na streamu, že je to prostě zbytečný a že už to dělat nebudeme, protože za první hádky krátí život, to je jedna věc. A za druhý není hezký se ve vztahu hádat, když se dva milujou, že jo? Takže tak. Takže teďka vám ukážu, jak to vypadá, když to otevřu, a najdu nějakou městičku. Ale už tady mám tyhle hezky tady mám. Tak, jestli se mi to podaří otevřít. Já z tebe reknu. Tyhle, tak tohle asi neotevřu jen tak, to nejde vůbec otevřít. Tak co to je? Jo, zaplý video. Otevřeš to, ale opravdu to nevycákne. Děkuju. Tak, a vypadá to takhle. Ty jo, hele, to je tuk tady to v tom, ne? To je jo. Čuchni, to je zajímavý. To je fakt asi pravý maso, jako, co jedí lidi. Jsi nějaká chytrá holčička. Dej mi to, ale fakt. Jo, víš co, existuje na internetu, jsem ti zapomněla, že tenka to jedla moje máma se ségrou. Ona existuje konzerva pro psy, co fakt můžou jíst i lidi. Ne, fakt. To dostal tenkrát jeden rok na Vánoce od mojí rodiny, Riko. Ale on to nechtěl, no. Takhle to vypadá, lidi.
A teď to mýmu pejskovi, ale asi bych mu to lásko nedávala celý. Víš? Dám mu půlku jenom. Takhle to vypadá. Fakt v tom je trhaný maso, je to vidět. Že v tom je trhané maso. Je to vidět, no, že v tom je trhané maso. No a můj pejsek už tady na mě čeká, abych mu to dělala. Můj pejsek to nějak chce, člověče. A zbyde mu tam ještě na večeři, mu tam zbyde. Riky, ještě ti v tom zbyde na večer. A nebo víte co, lidi? Vol tam totiž toho, vol tam je lásko toho strašně málo. Já mu to dám celý. Vidíte, on má to. On má ještě to druhý a to je. On má ještě tohleto, lidi, a to je. Je hněčí. Já jsem myslela právě, pardon, mě spadnul telefon. Já jsem právě, lidi, myslela, že je to hodně. A ve finále je toho strašně málo v té nádobě. Čumí jak bulhar do mlátičky, ty vole. A víte, co je super u tohohle masa? Že to nemusíte ani to rozmačkávat. Ono už to je prostě zmačkané. Nedělám z něj takhle povidla. Povidla byly si ho na povidla. Tak, a vydržte. Já vám půjdu s kamerou, vám půjdu ukázat, jestli to můj pejsek papá. Jestli to chce nebo ne. Ale víte, co je super? To jsme říkali i s Honzíkem, že bylo hrozně hezké od té prodavačky v tom Pet Center. Jinak zdravím Pet Center na Novém Smíchově. Že bylo od nich hrozně hezký, že mi dali poukázku, jo, k tomu nákupu. 20% sleva, což je hodně, vy. Já jsem říkala, zlato, počkej, opety to mi, víte se, co dělá. Au! Já nechci ukázat Honzu, jíte, nemá kohoty. A už to nevidíme. Že pak koupím, když mu to nechutná, to větší za těch 115 a využiju slevu. On je úplně normálně ujetej, lásko. Ne? A promiň, že jsem ti otravovala. Tyhle, pojď se podívat. Ty, jak kdyby dostal týden na jezeno. Jo, promiň. Čekejte. Koukejte, teď už můžeš, lásko, koukejte. Podívejte. Ještě u toho maska. Ještě mám takovou radost, lásko. Jsme vybrali dobře. Protože já jsem lidi potřebovala něco, kde není kuřecí. Jo, ještě vám to ukážu. Ještě jedno, když to už v halu bylo, a to jedno. Tadyhle ty granule doporučuju pro ty pejsky, kteří mají alergii na kuřecí jako můj pejsek, protože můj pes, já jsem to otevřela, dala jsem mu to do misky a on to hned začal normálně jíst, normálně ty granule. No a teď to je hněčí, takže potom, až to sní i to druhý, tak koupíme to větší balení za těch 115 a využiju tadyhle ten poukaz na těch 20% slevu. To fakt jako ještě jednou na Novém Smíchově Pet Centru děkuju za ten poukaz a děkuju, že jste mi poradili a našli něco, kde fakt to kuřecí není. Děkuju moc. A jinak vedle toho, to já chci pak koupit mýmu pejskovi, než se budem stěhovat, tam je normálně kapučíno pískací hračku pro mýho psa nebo Pepsi plechovku, jako by plyšovou pískací pro mýho psa. To je hned vedle Pet Center, otevřený další Pet Center, takový obchod na hračky, na pelíšky a na dobrůdky. A já to chci koupit pak mýmu psovi. Buď to já mu koupím to kapučíno, mu koupím tu plyšovou hračku a koupím mu tu Pepsi, tu plyšovou hračku. A když mi to v tom obchodě dovolají, až tam půjdem příště, tak já vám natočím, jaký tam mají hračky pro ty pejsky. To by byl celý hau, já nechám pejska v klidu najíst. Mám vás moc ráda a ahoj. A rozmazlujte si své domácí mazlíčky. Oni si to zaslouží, ty zvířátka, ty kočičky a pejskové.